Jen, no to můžete usadit. Děkuji. Tak, co vás nám převádí? Já bych chtěl zažádat o práci. A tady v Liberci nebo někde jinde? No, v Liberci. Třeba v Liberci. A je vám jedno jakou, nebo konkrétní? Jakákoliv je není dostupný. Třeba. Máme volné místo v supermarketě Albert, je to post prodavače. Ano, to by mi vyhovovala. Dobře. Ještě se vlastně máte nějaké vyšší vzdělání než základní školu? Ano, vystudoval jsem maturitu na střední obchodní akademii. Super. Kolik byste si ještě tak představoval plat? Představil bych si 40 000 hrubého. Tak. Tak poprosím vás jméno. David Stejskal. Tak poprosím vás narození. 29.6.1999. Tak vyjďme vám smlouvu. Děkuji. Děkuji vám. Můžete si učit na svou novu práci. Silně. Schválně.